Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a po druhé s Botvinnikem. Doufám, že jste připraveni na to se v šachách zlepšit, na to, jak šachům rozumět a jak nacházet správné plány. A něco nám to určitě dá. Pojďme se podívat na ukázky, co mám pro vás připravené. Číslo jedna, natahuje černý, vy jste černým. A jaký plán, jaké tahy tady zahrajete? Doufám, že si to video zastavíte, zapřemýšlíte a jak to budete mít, tak se na to půjdeme podívat. Takže, jestli to máte, tak pojďme na to. Když se podíváte na tohoto jezdce, tak tento jezdec opravdu nemá v této partii žádnou perspektivu a může to být bílého docela velká slabinka. Prostě bez figurky, s takovou figurkou se to nedá hrát. Další, kde má ten černý nějakou šanci na výhodu, je tahletá pěcová formace, protože tento střelec, to je skoro mrtvý střelec a nejde hrát s mrtvou figurkou živé šachy. Takže i tady ten bílý má trošku problémy a i tento střelec zrovna se nekouká moc daleko. Spíš se kouká do zdi a ta zeď je hodně vysoká a on přes ní nevidí. Takže v této pozici vidíte, že ten bílý má špatné figurky. Plán na špatné figurky vždycky říká, že když máme my lepší figurky, tak je dobré tu pozici otevřít, protože v otevřených pozicích se ta dobrá a špatná stránka figurek, která ty dobré a ty špatné figurky projeví nejvíc, a ten rozdíl mezi těma dobrýma a špatnýma bude ještě větší, takže šance otevřít tuto pozici bychom měli využít. A třetí plán v této pozici, a podle mě ten nejdůležitější, je se podívat, kde má ten bílý největší slabinu. Takže kde si myslíte, že má ten bílý největší slabinku? A já věřím, že vidíte pole C3. Kdyby byla taková pěcová formace, tak vidíte, že to C3 není slabé, protože by ho ten B2 pěkně pokryl. Ale když už je na B3, tak C3 je na věky věků slabé a teď je na vás, abyste zahráli správně první tah. A ten první tah je moc pěkný tah B4. A co je všechno nad tímto tahem překrásného? Takže samozřejmě si děláte cestu na poličko C3. To je dobrý znak toho, že rozumíte tomu, kde jsou soupeřové slabiny. Další věc, ale pozor, vy jste zablokovali pěcovou formaci na této pozici a tento střelec už opravdu zemřel, protože tento střelec a dělá, co dělá, a jde kam jde, tak prostě nikam nedojde a je to mrtvý střelec, takže nejenom mrtvý jezdec, ale i mrtvý střelec. A další výhoda toho tahu B4, když má soupeř špatné figurky, tak jsem říkal, že je dobré tu pozici otevřít a samozřejmě to jednou otevřete tahem A4, když si ty figurky připravíte na to, abyste tu pozici otevřeli. A to všechno viděl Botvinnik a to všechno nás naučí Botvinnik v tomto videu. Tak vás vítám v tomto videu a pojďme se na to podívat. Dále, další pravidlo je dobré nikam nespěchat. Prostě vidíte, že ten bílý nemá aktivní plán, nehrozí vás, takže si ty figurky budete malinko vylepšovat. Připravíte si jezdce na C3 a ještě další rada. Není důležité tam hňápnout hnedka na první tah, je možná dobré nechat toho bílého přemýšlet, kdy tam chcete jít, protože on stále musí dopočítávat varianty, že tam jste, že tam nejste, že tam budete, anebo že tam nebudete, takže i tímto trošku psychicky toho bílého vyčerpáváte. No, připravujete si věžku na A7, abyste zahráli A4, samozřejmě. A po H4 to nechcete vzít, protože pak by šel možná bílý na H3 a rozehrál by si svého střelce. Takže dáte H6 a po vzetí, samozřejmě jste spokojení s takovou pěcovou strukturou. No a teďka se připravíte věž A7 a dáte A4. A jen se pojďte podívat, že po A4 tah, kterému ten bílý nezabrání, prostě se to otevře a najednou na A2 je další nová slabinka, na D4 je slabinka, na D3 je slabinka, na F3 je slabinka, k tomu do počtu dvě špatné figurky a podle mě je bílý strategicky prostě zničený a neměl by si zahrát v této partii. Výborný výkon.
Bod vyniká a překrásný plán. Vychází mu všechno, jak chtěl, a nevadí, když nedokážeme ten plán najít. Vadí, když se tento plán nenaučíme, takže možná si to video zapneme několikrát a ty plány si zapamatujeme, protože tady v tomto videu bude jeden plán, který už jsme mohli vidět u Laskera, u Štajnice, u Alechina, a i tady bude. Takže vidíte, že ty plány jsou důležité. V některé v této pozici má už bílý méně materiálu a napadl věžku. A ten černý si řekl, že jestli ta věžka má cenu větší než F3 pěšec. A rozhodl se, že to dopočítá do konce, že nebude líný a že prostě s tou věžkou neuhne. No a bílý vzal věžku a mohl se vzdát, protože samozřejmě ten černý vezme na F3. Vezme na G4, takže ano, je to zatím věžka za dva pěšce, ale pozor, jak jsem to říkal, tento jezdec byl od počátku špatným jezdcem a na to ten bílý doplatí, takže jezdec je pryč. Ještě se pokusí ten bílý nějak to zamotat, ale nepodaří se to, protože ten jezdec je absolutně out. No a teďka po CF6 se ten bílý vzdal. Co bylo tady ale hodně dobré, je opravdu ten plán vidět, kde má soupeř špatné figurky, že když má soupeř špatné figurky, tak tu pozici otevíráme, najdeme si nejslabší bod v táboře bílého a na ten zautočíme. Jak je to jednoduché, když se to umí, a jak je to jednoduché, když se znají vzorové partie třeba od Botvinnika. Natahuje černý, vy jste černými a co byste hráli v této pozici? Takže dejte si plán. Dejte si plán možná pro všechny vaše figurky černýma a zautočte na nejslabší bod v táboře bílého. Nejslabší bude možná H2, možná na G1 a samozřejmě tady volný G sloupec, takže plán je hnedka jednoduchý. Vy potřebujete dát věžky na G sloupec, tak takto. Vy potřebujete tohoto jezdce dát asi kam. Doufám, že vidíte, že ten jezdec na E8 je špatný a mohl by na G7 F5. Na tom F5 by byl opravdu luxusním jezdcem. Tento tady zavází, tak půjde na D7. Máme plán. A co tady bude opravdu luxusního, tak se pojďte podívat, že tomu Botvinnikovi to opravdu takto vyšlo. Takže co je pro nás důležité, když uvidíme něco podobného v pozici, kde je otevřený G-čko, kde máme šanci tam ty věžky zdvojit, tak si můžeme vzpomenout na legendárního Botvinnika a můžeme si říct, že ty šachy opravdu dávají spoustu radosti. Takže někde tady se pojďte podívat, že to přesně takto Botvinnik postavil. A po dáma F4 už se může vzdát. Věž G4, jezdec H4, Vezme, věž A4, napadne to nejslabší, opět napadáme to nejslabší, co ten bílý má, a zahrajeme střelec G5 s tempem na F4 s tempem na H2 mat. Co tady bylo ještě zajímavého, já se vrátím k tomuto tahu, kdyby tady třeba ten bílý nezahrál na H1, ale zahrál možná E3, tak vám ukážu jenom, jak ta partie pro toho bílýho nebezpečná. Zahrajeme stejně věž G8 a kdyby teďka ten bílý uhl, tak ten černý normálně vezme na G2. Tak jenom chci ukázat, jak jsou ty partie nebezpečné, když ovládáte volný sloupec. Jak tam potom vzniká taktika, a doufám, že tady tohoto vidíte, že tady by se ten bílý mohl vzdát. Další důležitý diagram si zapamatovat, protože to jsou šachy, které nás někam dostanou. Když budeme znát správné plány ve správných partiích, tak to bude jednoduchý. Jste na tahu, jste bílýma a co byste tady hráli? Jsou tady dva plány, takže ten plán číslo 1, doufám, že vidíte hned. Ten plán číslo 2 je takový náročný, ale když si ho zapamatujete, tak jste se zase o hodně zlepšili. Takže plán číslo 1 začíná, když se zeptáte, kde má černý největší slabinku. A ta je tady. Takže vidíte, že ten plán bude takovýto
A není to náročný. Když začnete, vždycky se zeptat, kde má soupeř nějakou slabinku a jestli máte nějakou možnost se tam dostat, tak pak to dává smysl, jdeme na E5. No, ale jaký je tady další plán? Když se tady podíváte, tak si můžete říct, no dobrá, mám tady jezdce, mám výhodu, ale jak to mám vyhrát? No a ta dobrá cesta je, když znáte ty typické plány. Když se tady nezblázníte nějakou bláznivou akcí a jdete opravdu podle cestičky, kterou vám vyšlapal třeba Botvinnik. Nejlepší plán. A ještě jednou, jak to byl diagram číslo 1, je to otevřít. A kde to otevřeme? No samozřejmě H3, G4, my si pomůžeme na F3 střelcem, uhneme na F2, zahrajeme věž G1 a pak se podívejte, když se to takto otevře, tak se černému vytvoří nové slabinky, na které potom zautočíte a v pohodě vyhrajete. Takže tady, když se nestratíte a když si zapamatujete plán H3 G4, že to máte ještě někde otevřít, tak wow! Jsou z vás skoro velmistři, takže pojďme se na to podívat. Přesně tak to hrál Botvinnik a věřím tomu, že od Botvinnika se učili skoro všichni. Carlsen, Fischer, Karpov, Kasparov, tak se můžeme od něho i my něco naučit. A oni opravdu se učili jeho typické plány, učili se, jak on hrál šachy. A když se tady podíváme po G4, všechno funguje. A najednou tady je špatný pěšec a tady je špatný pěšec. Takže jaký bude plán? Můžeme si dát na E4 střelce, můžeme tohoto jezdce dát na C4, E5 a můžeme napadat pěšce. Jak vezmeme na tohoto špatného pěšce, tak se ten černý může vzdát. Takže pojďme. Jdeme na E5, jdeme ho napadnout opět. To E5 je opravdu tak špatné políčko, že tam je napořád. No a po E4 se opravdu ten černý vzdal. Prostě to zahodil a řekl, já už to nechci hrát. A i my můžeme tak hrát šachy, když takto začneme. Když si řekneme, kde má soupeř největší slabinku. A když tomu dáme ještě plán H3 G4. Jdeme dál? A jdeme dál. A tohleto, tady jsem opravdu na to zvědavý, protože tohleto už jsme viděli u Štajnice, Laskera, Aljechina a je to tak typický plán, že byste ho měli znát až do konce. A já se přiznám, já jsem to až do konce neznal. Takže co si myslíte, že tady je správný plán bílého a celý plán? A doufám, že vidíte, že nejslabší bod v táboře černého je D6. To jsem taky viděl. Tak mi napadlo, že zahraju E5, dám si jezdce na E4 a na D6 a byl jsem sám se sebou spokojený, jsem si říkal, wow, tak jsem si to zapamatoval a není to pravda. Samozřejmě ten plán je správný, ale potřeba vidět, co bude dál. Opět jsme v pozici, kde stojíme dobře, máme velkou výhodu, to bez debat, ale jaký je další správný plán? A to už nám říká Lasker, Aljechin, Štajnic, Botvinnik, tak co chceme víc, než si to zapamatovat. A ten správný plán je tuhletu věžku dát přes takovou diagonálu na G3, H3, dát dámu třeba na H4 a zautočit na krále. Protože se pojďte podívat, že za chviličku ten král nemá žádné obránce. Takže když to vrátím, abychom si to zopakovali. Plán je dát na D6 jezdce a potom zautočit na krále. A teď se pojďte podívat, jak je to jednoduchý. Takže šel na to D6, teďka vzal to jezdce, což je správně, no a jde tou věžkou na C3, H3, G3, samozřejmě i mohl jen hnedka, ale asi chtěl to vzít nějakým, aby tu dámu napadlo. Když něco napadnete, tak je to dobré, aby ta dáma byla malinko pasivitě, no a pak jdeme zautočit, protože proč? Se podívejte, že tady je opravdu ten černý nejslabší, není tam žádný obránce. Všechno tady je slabé a tak co chceme víc, než zautočit na oslabeného soupeře. Ten soupeř je slabý, zraněný a už čeká, než mu dáme jednu ránu z milosti. Tak mu pojďme dát C3 a já věřím, že to je skoro tak jednoduchý, že to ani nejde být jednodušší. Samozřejmě to nejde vzít,
pro mat za chvíličku na G7, tak to ten černý prostě musí takto vytrpět. A jdeme na F6 a prostě útočíme, hrajeme výborné šachy a nemusíme nic vymýšlet, protože tohle to už všecko vymyslel Botvinnik, Lasker, Aljechin. Tento plán je tak častý a tak dobrý a tak vyzkoušený a prověřený, že bychom si ho měli zapamatovat a možná se objeví i někdy příště. Takže doufám, že to umíme a pojďme na další plán. Tady je na tahu bílý a jaký si tady myslíte, že je nejlepší plán bílého? Doufám, že si to zastavíte, že se zeptáte, kde má černý největší slabinky a že to zahrajete jako Botvinnik, protože potom sami na sobě poznáte, že se zlepšujete. Wow, takže kde je ten černý nejslabší? Když zahrajete tak B6, tak bude opravdu na A5 strašně slabý. Bude na F3 a tam už je samozřejmě hodně slabý. A teďka jenom na vás, jak zaútočíte na ty dvě slabinky. Teď se pojďte podívat, že ten Botvinnik neměl jiný plán, než že věděl, kde má soupeř něco slabýho, napadl to, vyhrál to, měl víc materiálu a potom to vyhrál na dřevo, na materiál. Takže, dobře, věž E1, určitě se připravíme, že napadneme na F3, což se může taky hodit, takže jsme napadli jednu slabinku, no a napadneme tu druhou slabinku, věž B5. Jak je to jednoduchý? Dáme jezdce na A4 a jdeme si vzít toho pěšce. Soupeř nepokryje buď tohoto, nebo tohoto. Máme víc materiálu a pak, jak jsem říkal, to prostě bílý vyhraje na materiál. Od tohoto okamžiku po dáma C3, brutální útok na slabinky, ta partie není zajímavá. Prostě máte víc materiálu, ještě zahrajete nějaký útok na dalšího něco oslabeného a prostě pak to nějak vyhrajete. Takže jdeme trošičku rychleji. Bum, bum, bum. Já jdu prostě úplně rychleji, protože je tam víc materiálu a někde tady se ten černý vzdál. Nejdůležitější cesta k tomu zdání byla tak B6, kdy ten bílý viděl dvě slabinky a znal plán, že na ty slabinky máme útočit. Tak a jdeme dál. Co nás tady čeká? Tady je na tahu zase Botvinnik bílý a je to takové náročné, je to takové těžké, takže takový obtížný domácí úkol. Jaký si myslíte, že tady má plán bílý? Ten bílý chce vidět tak C4. Protože když zahraje ten tah černý C4, tak se podívejte, že zrovna na D7 střelec nebude z toho tahu moc šťastný. No a ta myšlenka, že když zahraje C4, tak se mu to tady všechno zablokuje na černých políčkách, znemožní se na D7 střelec. Když to půjde, tak se pokusíme ovládnout A sloupec a nějak dohromady by to mělo stačit k výhře. K tomuto je volný D pěšec. Takže jak donutit soupeře, aby zahrál C4? No a vy ho donutíte tahem jezdcem na F2. Chcete jít na D3, samozřejmě ta vazba je nepříjemná a jak tomu zabránit je tah C4. Po tomto tahu ještě mohl ten černý uhnout z vazby, dejme tomu na D6. Co byste tady hráli? No samozřejmě napadnete zase něco špatného, protože napadáte pěšce a zase ho donutíte možná hrát C4. Takže potom toho možná by šel černý na C4 a to už bychom vzali s výbornou kompenzací. Tuto variantu potom doporučoval Botvinnik ve svých analýzách. No, černý vynikající hráč se na to nechtěl moc dívat a zahrát C4 hned. Tak se pojďte podívat. Bílý vzal, dáma na D2 a snaží se to tady zablokovat. Samozřejmě hrozba je přes černé políčka na G7, na dámu a na vazbu, takže úhl z vazby možná hrozí C3, takže to zastavíme, zablokujeme, tohoto znemožníme a ovládneme A sloupec, takže dáme věž A2, věž A1, dáme se do bezpečí a obrovská výhoda.
která je v této partii a stává se často, že v těchto těžkých pozicích ten soupeř se cítí nepohodlně a prostě někde to přestřelí a vyhráte. A stalo se tady, vzal se materiál a opět to ten bílý vyhraje na materiál. Jak jednoduchý, jak překrásná partie. Někde tady se ten černý vzdal a my jdeme na další diagram. Kde jsme? Jsme tady a tohle to je teda opravdu luxusní diagram. Jste na tahu černými a jaký si tady myslíte, že má černý nejlepší plán? Jsou dva. Takže plán číslo 1 a plán číslo 2. I tady si doporučím to video zastavit, protože opravdu nám to dává informace, jak hrát něco podobného. Takže doufám, že vidíte, že ten bílý je nejslabší na D3. Jak to využít? No a opravdu ten černý půjde na C5 a půjde na D3 a je mu to jedno a nikdo ho v tom nezastaví. A když tomu nevěříte, tak přesně tak to hrál Botvinnik a možná tak to přemýšlel. Prostě zeptal se, hele, kde má ten bílý něco oslabeného? A D3, jak tam půjdu? Na C5. A co když mě vezme? No tak mu vezmu pěšce a pak mu vezmu toho jezdce, protože ten jezdec nemá kam jít. Aha, tak mě ho nevezme. Tak a když mě ho nevezme, tak půjdu na D3. Super, mám tam vynikajícího jezdce, to je obrovská výhoda, ale jaký bude další plán? Ten další plán je úplně jednoduchý. Prostě půjdete E5, G5, H5, H4, G4, F4, E4 a když to ještě jde, tak půjdete možná ještě E3, F3, G3, H3 a prostě ho tam úplně zamačkáte těma pěšci. Myšlenka, ale není možné ho zamačkat, ale je v tom, že soupeř bude mít špatné figurky. A ještě jednou, když má soupeř špatné figurky, tak je to dobré otevřít. A otevírá se to, když se vymění pěšci. Takže pojďme. Centralizace a jdeme. G5. E5. E4, F4 už není žádné překvapení a pojďte se podívat, jak je ten bílý v pasivitě a opravdu to chce jenom otevřít a když to ten bílý nechce otevřít, tak to otevře my, nebudeme se ptát a ten plán je opravdu tak luxusní, že když se ho zapamatujete, tak jste opravdu minimálně šachoví mistři. Po vzetí takto cvak cvak. Ta pozice je samozřejmě pro černého vyhraná, takže se pojďme podívat. Na konci tohoto videa bych vám chtěl poděkovat za to, že se na to díváte. Opravdu to natáčím dopředu, možná tak 5 dnů, takže ani nevím, jestli se na to ještě někdo dívá, jestli to ještě někoho zajímá, jestli to třeba jenom mě ještě jenom mě zajímá a jestli tady třeba nejsem sám, doufám, že ne. Na konci to dopadlo takto a samozřejmě jednoduchá a pěkná výhra Botvinnika. Další krásná lekce od Botvinnika a další důvod, proč se dívat na partie starých mistrů. Tak a co máme dál? Dál jsme na konci, jsme na začátku a viděli jsme už Botvinnika číslo 1, dneska Botvinnika číslo 2 a příště bude Botvinnik číslo 3. Co mají ale všichni společného, ať je to Lasker, Alechinstein, Botvinnik, mají cit na slabiny. Ví, že když má soupeř něco slabého, tak na to zaútočí, snaží se je najít a hlavně pozor, oni se dívali na partie starých mistrů, takže Botvinnik studoval Alechina. Kasparov určitě studoval Botvinnika. Carlsen studoval Botvinnika a i my můžeme studovat staré mistry. A to je nejlepší cesta, jak se v těch šachách opravdu zlepšit. Dále je pěkné si tyhle ty mistry připomenout. Někteří už bohužel tady nejsou, tak můžeme poděkovat, že jsme měli šanci vidět něco, co oni vymysleli, v čem nás obohatili. A já věřím tomu, že když si vzpomeneme třeba na Botvinnika, tak Botvinnik v tomto okamžiku nezemřel a je tady stále mezi námi. Takže i takto dokážeme dávat život těmto šachovým velikánům. Doufám, že jsem to řekl pěkně a že se vám tohleto video líbilo. Děkuji za každý like, komentář, odběr na kanále a doufám, že se potkáme příště při dalším Botvinniku. Tak jo, to je všechno. Wow.
Doufám, že jste spokojení a to by jsem si moc přál. Mějte se pěkně, čau, čau, čau.